Básničku! Ne, ty je to básně hodně teda. Ty jsi nebyl hodnej. Tak pojď do pytle teda. Já budu hodnej. Počkej, čerte, počkej. Zeptáme se, jestli mi básničku nějakou. Podrž ten pytel zatím. Mít básničku. Tak nám řekni básničku. Já budu říkat skakal pes. Dobře, tak budu. Skakal pes přes oves, přes zelenou louku, že za ním myslivec, pero na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že vesel skáčeš, tak bych vám nevím sám a hop a skákal dále. A teď je tady slib, dej ručičku na tu knížku, položí tak a slib mamince, že budeš celý rok hodnej. Slibuješ? Jo. Dobře. Tak mu dáme dárky, čerte, jo? Tak pojď, Mikuláši. No dárku tady ale je, to je všechno pro chudíčka. Čerte už dost. Děkuji. Tak. A čeho se bojíš? Čert je zlej, čert už pár dětí odnes. Ježiš, to je teda Já budu hodnej. no, to teda budeš To muset. neunesu ani. No teda bys musel být hodnej teda, to si asi Mikuláš s čertem spletli. Takových dárků ti dá. Čerte, to je všechno pro Kubu. Čerte, to není možný. Takových pytlíků. Tak to dejte ještě jiným dětem. Jo, myslíš? No, zdravím dětem, jo. Ale vy máte ještě jednoho bratříčka, máš, ne? Jo, Matýska. Matýska, kde je Matýsek? Pokojíčku. V pokojíčku. Tak mu to necháme tady, jo? A to ještě malý. Dobře, Tak mu to necháme tady, tak jo? necháme zbytek Matýskovi, jo? Dobře. Tak čerte, pojď, zase půjdeme dál. Za jiným. Už nebo čerte, už bude hodné. Pojď. A nezapomeň, co jsi slíbil. Jo. Celý rok. Nebo se vrátí čert Určitě. a odneseme tě. Já musím přinést nůž. No, už je to dobrý, víc. Byl úplně bílej. A říkal si básničku. Jo, ale krásně, ani nemohl se to nezakoptal. popadnout. Ani si se Jen mu to, nezakoptal. no. A co říkal ten čert? Neříkal, že musíš být hodnej. Chtěl mu to slíbit, veď? OK. Ty brďáne, jo. Tak to stálo za tu chvilku strachu, ne? Já jsem slíbil, že budu hodný. No tak to musíš dodržet teda. Tak jede. Tak se podívej, co tam ještě máš. Tady to kamanda. No, polož si to A někam, co se ne? stalo, Jička? Ne, z té metly tomu čertovi tady padal bordel. Pánečku, teda. No Je, teda. ty čokolády, člověče. No jsem zvědavá, kdo to bude jíst teda. Já to budu jít. To bys nejet nic jiného než ty čokolády. Pomerek. Poměra nechtěme. Hezký mám. Jo, vozej. A jestli pak tam bude taky uhlík. Víčko, já ho dám do pusy. No, jde. Ale vytáhneš to. No. Kanál. No, všechno k jídlu, je to dobrý.